Ahoj lidi, ahoj sousedi. Tak se na vás zítra těším. Dneska nenatáčím zvenku, nebylo tak krásný nebe, ale posílám vám takovou chutnávku. Tenhle obrázek, člověk si říká, co to je za barvu. Takže tady je trochu vysvětlení. Napadlo mě totiž, že ta modrá, to čistý nebe může být naše mysl. Napadlo mě dokonce, že když já se dívám z jednoho místa a za kopcem se na to stejný nebe dívá člověk a říká, to je moje mysl, tak dva lidi vidí stejný nebe, o každém říkají, to je moje mysl, to jsem já. Jak to teda vlastně je? Jedna obloha, dva lidi, dvě mysli nebo jedna. Tenhle ten obrázek, pár mraků. Pokud bychom si představili, že mrak je myšlenka, myšlení, něco, s čím se často identifikujeme, může to pak vypadat i takhle. To už je trochu drsnější, ale pořád se to dá. Tohle, můžeme si představit a vzpomenout, možná jsme se takhle někdy cítili. No ale tohle to už je hodně zlý. A já vás zvu, pojďte se bavit o tom, co se s těmahle všema podobama naší mysli, myšlení, našeho vědomí, s tím, s čím se identifikujeme, že jsme my, tak co se s tím dá dělat. Těším se na vás zítra v 19.